Dneska vás vezmeme ke Krakonošovi a dokonce tu má i Sojku práskačku. Ale nenechte se zmást. Krakonoše najdete i ve Slavkovském lese, kde u východní části Mariánských Lázní stojí hotel Krakonoš, u kterého se nachází několik zajímavých míst pro malý rodinný výlet. Takže Karlovarský kraj, okres Cheb. Budeme se pohybovat těsně pod vrcholem Zárubská výšina, kde nás čeká sochařský pohádkový ráj, park Boheminium, obůrka Hvozd a rozhledna Hamelika nebo také Panorama. K hotelu Krakonoš se dostanete po turistických trasách nebo po silnici z Mariánských Lázní nebo lanovkou. Kolem hotelu je i několik veřejných parkovišť. A právě před hotelem Krakonoš byla obnovena tradiční pohádková cesta, kterou tvoří pískovcové sochy znázorňující motivy známých pohádek. Takže zkuste hádat, o jaké pohádky jde. Dokonce tu nechybí ani vánoční betlém. Park Boheminium je turistický naučně poznávací park, ve kterém se nachází modely významných stavebních a technických památek České republiky v jednotném měřítku 1:25. Je neuvěřitelné, až kolik památek je na jednom místě. Člověk nemusí ani cestovat. Ušetříte hromadu času. Naleznete zde více než 70 dokonalých miniatur, například hrad Karlštejn, Ještěd, letohrádek Hvězda či zámek Český Krumlov. Také i zámky Kynžvart a Červená Lhota, Ratibořické Staré Bělidlo, rotunda svatého Jiřího na Řípu a další. Schválně, jestli některé z nich poznáte. Park je rozsáhlý, tak si na prohlídku vyčleňte aspoň 2 hodiny. Park byl pro veřejnost otevřen v červnu roku 1999 pod názvem Miniatur Park. Prvním modelářským průkopníkem byl Jan Stehlík, tvůrce první miniatury zámku Červená Lhota v měřítku 1:25. Postupně se park začal rozšiřovat o další modely. Park rychle nabýval oblíbenosti u zákazníků, jenže v roce 2002 se však zavřel z důvodu úpadkového řízení a zájmu developerů o pozemek. Firma se nakonec udržela a v červnu roku 2003 byl park znovu otevřen a dokonce byl přejmenován na Boheminium. V roce 2011 park Boheminium započal spolupráci s věznicí v Horním Slavkově. Od té doby se tamnější vězni podílí na výrobě modelů, ať už přípravou dílčích komponent nebo i tvorbou celých miniatur pod autorským vedením. Dnes Mariánsko-lázeňská modelářská dílna má více jak 20letou praxi a patří mezi nejlepší v oboru. Popularita parku rok od roku roste a dnes je jediným zařízením svého druhu na území Česka a 4. největším parkem miniatur v Evropě. V parku se nachází i stánky s občerstvením a suvenýry a od roku 2020 se zde nacházejí různé druhy zvířat, a to opět v jejich miniaturní či zakreslé verzi. Chovají zde například americké miniaturní koně, zakreslé kozy, ovce či králíky.
My pokračujeme dál po žluté turistické trase k obůrce Hvozd, kde je možné pozorovat jeleny a daňky, ale pouze pozorovat. A toto je cíl našeho výletu, rozhledna Hamelika. Nebo také rozhledna Panorama. Plány na stavbu rozhledny na vrchu Hamelika v nadmořské výšce 723 metrů jsou dílem architekta Friedricha Sicklera, který stavbu pojal jako romantickou zříceninu fiktivního Mariánsko-Lázeňského hradu. S výstavbou bylo započato v létě roku 1876 a na podzim téhož roku byla rozhledna dokončena. Na starých mapách ji můžete spatřit jako vyhlídka Františka Josefa I. Kamenná válcová věž je vysoká 20 metrů, na její vyhlídkový ochoz vede 120 schodů. Z ochozu je krásný výhled na město Mariánské Lázně. Při velmi dobrých podmínkách je i slyšet zpívající fontána u kolonády Maxima Gorkého. Jinak název rozhledny Hamelika pochází z německé výslovnosti původního označení Homolka a je volně přístupná. A z výhledy na Mariánské Lázně se s váma dneska loučíme. Odebírejte nás a zase příště na dalším výletě. Ahoj!